Tak, co pak to tu máme? Vladimír Zelenský, fašistický prezident Ukrajiny, který podporuje banderovce, prohlásil banderu za hrdinu a chtěl vyhánět Rusy a zakazovat jim mluvit rusky. Přesně tenhle ten člověk, který porušil všechny minské dohody a nechal vraždit děti na Dombase. Tahle ta lidská zrůda. Je to tak? No, je to trochu složitější. Dneska si povíme něco o životě a politice Vladimira Zelenského. Kromě toho se podíváme, jak je to s tím banderou a banderovci a povíme si o tom, kdo je to vlastně Vladimír Zelenský. Protože si myslím, že spoustu lidí vlastně neví, co je zač. A udělali si o něm obrázek za poslední měsíc na ČT1, případně na Sputniku a podobných kanálech. Jdeme se na to podívat a jsem moc rád, že jste tady dneska se mnou. Takže začneme trošku dál od Vladimira Zelenského a podíváme se, jak je to tedy s tím prohlášením bandery za ukrajinského hrdinu. Předně říkám, že ano, i Zelenský vytáhl banderu po té, co Rusko zautočilo, ale z trochu jiného důvodu, než z toho důvodu, že by měl rád vraždění Židů. Vytáhl banderu z toho důvodu, že bandera je pro Ukrajince mnohdy něco jako pro nás Žižka symbol jakéhosi národního odporu, nějakého si národního boje. Ukrajinci ho vzývají jakožto myžišku, jakožto hrdinu, jakožto bojovníka a ne jakožto prostě genocidní nacistický hovado. Jinak řečeno, Naši legionáři se hlásili k husitům, přestože to byli náboženský fanatici a my dneska máme legionáře za hrdiny. Asi takhle bych to srovnal. Tudíž ano, Vladimir Zelenský rozhodně banderovce vytáhl, ale nepoužili jako nenávisnou kartu, ale spíše jako motivační a hrdinskou kartu. Bandera je totiž přesně takhle vnímán. Ten, kdo prohlásil Banderu za hrdinu Ukrajiny a vyznamenal ho posmrtně, nebyl nicméně žádný pomajdenovský prezident. Byli to Viktor Juščenko, tedy předchůdce, předchůdce pana Janukoviče, proruského prezidenta, který byl na konci vlády zmajnenován a musel utéct do Ruska. Ten, kdo pak prohlásil samotné banderovce za rovné sovětským veteránům, byl Petro Porošenko, pan Porošenko, který eh, tak trochu organizoval Majdan a ujal se moci. Velké zklamání pro Ukrajinu, obrovské zklamání pro Ukrajince. Prostě znáte to, přijde revoluce, vyčekáte, že to bude lepší, začne následně válka. U moci je Petro Porošenko, který to tak úplně nevede lépe než Janukovič, který ho jste svrhli. A ještě k tomu je velice agresivní a nemá žádné východisko z války, která začala zkrátka a dobře. Na popot Ruska, ale rozhodně Porošenko nešel, nešel, řekněme, naproti nějakému smírčímu řešení. A tento Petro Porošenko skrze různé machinace ovládá ukrajinský prostor a rozhodně nedělá Ukrajinu skvělou. A klesá mu popularita. Opravdu hodně mu klesá popularita. Ovšem přichází svěží vítr. Svěží vítr jménem Vladimír Zelenský. A kdo je to Vladimir Zelenský? Fašista? Ten, kdo vyhraje volby skrze nenávist a ještě větší válečné štváčství? Nikoliv, dámy a pánové. Vladimir Zelenský je člověk, který pochází z krvého rohu z rusko-ukrajinské rodiny. Jeho původní jazyk je ruština. Je to židovský kluk, je to žid. Takže žid s ruskými kořeny, který mluví primárně rusky jde s tím, že chce vyřešit konflikt na Dombase smírčí cestou. Mluví o tom, že by měli nadále platit tamním povstalcům důchody a chovat se k ním jako k ukrajinským občanům. Na rozdíl od pana Porošenka, který tamní občany nabý, nazýval bandity a teroristy. Zelenský volí smírčí cestu. Chce jet. Obrovskou propagandistickou kampaň, ve které povstalcům vysvětlí, že vlastně stále patří do Ukrajiny, že Ukrajinci je mají rádi a platit jim důchody, starat se o ně jako o vlastní občany, jinak řečeno, přistupovat jim opra k ním opravdu jakože vstřícně. Tímhletím postojem si získává získává, řekněme, poslech, nebo spíše získává si pozornost u velké části ukrajinské společnosti. Ale pozornost si získal už tím, že to byl slavný herec, komediant, který byl oblíbený, řekněme, takový Miroslav donutil Ukrajiny, něco takového. Takže v zahraničí ho nikdo neznal, ale na Ukrajině ho znal úplně každý. Jo? Takže tam získal oblibu a následně využil svůj oblibu k tomu, aby šířil tyhle ty proruské, tyhle ty proruské tendence, kdy říkal, že by se to s Ruskem a především s těmi povstalci mělo řešit mírovým způsobem. Kromě toho uznal, že ruština by měla být další úřední jazyk, uznal, že Krym je ztracen a že o ně nemá vůbec žádnou cenu bojovat, uznal, že s Doněckém a Luhanskem se to musí řešit mírově. Tohle všechno uznal. Z toho důvodu, a z toho důvodu, že je žid, mu bylo vyhrožováno skutečnými nacisty na Ukrajině, skutečnými nácky. Každý národ má svoje nácky, OK? Ukrajina měla svoje nácky. A z toho více, že byla Ukrajina ve válce, tak tam byly radikálnější skupiny, o to zastoupenější. O tom se nebavíme. My se bavíme o tom, s jakou politikou šel Zelenský proti Porošenkovi, který byl válečným štváčem a byl skutečným oligarchou, s jakou politikou šel proti němu do voleb a s jakou politikou Zelenský vyhrál. Zelenský vyhrál s politikou smíření, s politikou rovnosti, s politikou, řekněme, sluníčkářské lásky a s politikou toho, že samozřejmě země půjde na západ, do Evropské unie a do NATO, ne do Ruska ale s tím, že nebude válka, že nebudeme hročit žádný nacionalismus, budeme v klidu. S letím šel do voleb a s tímhletím Porošenka přejel. Při téměř 60% volební účasti dostal téměř 70% všech hlasů. Porošenko byl extrémně strapněn a musel zdrhnout do Polska, protože se bál, že po něm voliči Zelenskýho půjdou za to, jaký to byl dement. Ovšem, nakonec se vrátil a všechno bylo tak nějak v pohodě, okay? Zelenský, po té, co se stal prezidentem, tak rozpustil parlament, jelikož chtěl obnovit volby, chtěl udělat volby znovu a chtěl to tak nějak protřídit, chtěl, aby z parlamentu šly ty nacionalistické strany, které se pak klidili, tomu do dneška nezapomněli, podle mého názoru. No a začal to dělat, začal to dělat nově. Začal reformy, přinesl na Ukrajinu nový svěží vítr. A co všechno z toho plyne, z toho plyne to, že si Ukrajinci 70 ze 70% zvolili prezidenta, který nechce válku, který nechce nenávist k Rusům, který jde smírčí cestou, který je prostě sluníčkářský prase, byste možná řekli. A tohohle člověka si Ukrajinci z velké části zvolili. To znamená, že Ukrajinci většinově nejsou fašistický ani nenávistný národ necítí nebo necítili nenávist k Rusům. A jestli chcete říkat, že vedení je fašistické a obyčejní Ukrajinci nejsou, tak se podívejte na to, koho si zvolili. Jako obyčejní Ukrajinci si zvolili antifašistu, žida, prorusáka, který to chtěl řešit mírově. Takže Obyčejní Ukrajinci, kteří nejsou nacisté, si zvolili dovedení člověka, který není nacista. Dokonce i potom, co válka začala a Rusové začali o, že o šířit, tak je to fašoun a pak se museli omluvit Izraeli za to, že o říkali, že je nácek nebo fašoun, tak dokonce i potom, dokonce i poté, co Rusové bombardují města, tak přestože Přestože Zelenský mluví o tom, jak se musí proti Rusům bojovat, jak se musíme bránit, jak je, jak je musíme zabíjet, a tak dále, tak všechno tohle míří na ruské vojáky, kteří útočí na Ukrajinu. V nedávném rozhovoru řekl, že nadále musíme, my jakožto Ukrajinci, tedy jakože mluvil pro k ukrajinskému lidu samozřejmě, ale říkal, že musíme k Rusům přistupovat jako k lidem, jakožto k těm, co jsou jejich přátelé. Prostě jednoduše opět volil smírčí slova, mluvil o odpuštění, mluvil o nějakém si, jakém si jakémsi odproštění se od nenávisti a říkal, že je velmi lehké propadat nenávisti, ale že by to Ukrajinci neměli dělat, ale prostě bojovat a necítit nenávist vůči obyčejným Rusům, směřovat svůj nenávist vůči vedení. Všechny tyhle ty řeči. Takže Zelenský je nadál, nadále, smírčí, nadále mírovej, nadále antifašista, nadále se setkává s tím, že je až příliš mírný na Rusy. S těmhle všema věcma se nadále sledává. Jestli mi ještě někdo po co tady všechno slyšel, po tom, co jsem si pročet milion článků o Zelenským řekne, že je to fašoun, že je Ukrajina fašistická, tak nevím, co udělám, ale rozhodně to nebude mít nic společného se Zelenskýho přístupem k ruské menšině. Takže co? Je prezident Zelenský křišťálově čistá lilie? Nebo je to ingoustově černý záporák, vyhož jehož ingoustové černí se odráží skvělost Vladimíra Putina? Jak říkám, na to, že je to ukrajinský politik, je to čistá lilie. Ovšem kdyby měl být prezidentem v České republice, mohl by zbuzovat jisté otázky nebo jisté podivné hmm, prostě kontroverze. Jelikož když šel do kampaně, tak veškerý svůj majetek, který nabyl především skrze svo svoje umělecké aktivity, tak převedl na svůj manželku. On tedy nic nevlastní, samozřejmě. Kromě toho má síť offshoreových firm po celém světě, aby nemusel platit daně na Ukrajině. To je další věc, která je nám velmi povědomá A samozřejmě není to nic trestného, nicméně, kdyby měl někdo takový být opět prezidentem České republiky, tak síť offshoreových firm by mohla zbuzovat vážně v tom smyslu, že on chce být prezidentem země, ve které nechce platit daně, cože? Takže ano, na to, že by měl být prezidentem České republiky, to úplně není. <laughs> vlastně doufám, že to na to není, ale na to, že to má být prezident Ukrajiny, je to skvělý. Oproti jeho předchůdcům naprostá paráda, pane Zelensky. Jako tak málo skorumpovaného politika na Ukrajině ještě neměli a bylo to přesně to, co Ukrajina potřebovala. Potřebovala změnu, potřebovala svěží vítr, potřebovala někoho, kdo. Není tak moc korumpovaný jako všichni ostatní a to přesně získali, to přesně našli v Zelenským. Ta země se s novým přístupem začala zvedat, začala směřovat na západ, začala se hrabat ze všech těch sraček a to samozřejmě Rusko nechce. Rusko celou tu občanskou válku v, na ukrajinském území v Donbase a Luhansku podnítilo z toho důvodu, aby Ukrajina se nikdy, přestože tam není pro ruský režim, aby se nikdy nezmátořili, aby se nikdy nedostali do těch struktur Evropy, aby se nikdy nevyhrabali z toho rusáckého marazmu. Z tohohle důvodu všechny ty aktivity rusáků na Dombase byly. Z tohohle důvodu, aby Ukrajina zůstala tam, kde byla. Ovšem to se jim přestalo dařit. Ukrajina se začala zvedat. Ukrajina začala směřovat na západ. A to byl ten důvod, proč vlastně začala válka. Jelikož to, co fungovalo do příchodu Zelenského, se jeho přístupem přestalo fungovat a museli přijít tvrdší karty. No a tak to celé začalo. Tak začalo bombardování a smrt. Jo. Takže Zelenský vlastně může za válku, kdyby tam nebyl a nezačal táhnout Ukrajinu kupředu a k lepším zítřkům, tak je Putin spokojený a na Ukrajinu nezautočí. Takže ano, Zelenský může za válku na Ukrajině. Je to jeho vina. Je to jeho vina. Neměl být tak dobrý. Konec.